Ahoj všichni. Dneska bych vám chtěl předvést takovou blbinku, kterou nosím u sebe. Je to taková nafukovací lampička na solární články. Není třeba žádného dobíjení ze sítě nebo nějaká výměna baterek. Ty solární články to pěkně dobijou a lampička potom krásně svítí. Je úžasné, ona plave. Samozřejmě, když je to takový lampionek, a dá se samozřejmě i dobře vyfouknout. Než si ukážem, je světlo, takže nějaké svícení tady nebude asi vidět. Jsou tam tři takové módy. První je na 50%, druhý je na 100%, třetí je blikání. Dalším se to vypne. Zkoušel jsem to okruh takových 10 metrů. To pěkně osvítí, pokud to držíte nad hlavou, před sebou, tak jak se kdysi svítilo petrolíkama, když člověk chtěl vidět ve tmě. Je to úžasné na tábořišti, pokud to pověsíte na větev, nad místo, kde chcete tábořit, kde se chcete vybalovat, tak nádherně to osvítí místo, nebo v přístřešku, když se to pověsí za provázek, za to lano, kde je natažena plachta, tak úplně bezvadné, krásně jde vidět. Z toho jsem nadšený. Co se mi líbí, že se dá samozřejmě vyfouknout, protože v takovémhle stavu je příliš objemná. Takže vyfoukne se do takové placky. Tady tu jednu stranu to nevyfoukuju jakoby úplně, protože ten ventil, ten tam chci vždycky mít zadělaný, ať ho náhodou někde neurvu batohu nebo ať mi nezavazí. Takže ta strana je trošku větší. Jo, je to taková placka potom. Úžasné. Samozřejmě, když to člověk rozsvítí, nějaké to světlo, to vydávají tak. Přesto placaté. Už ani nevím, kde jsem to koupil. Přes internet. Úžasná věc. Jo, a ještě bych chtěl říct, vydrží svítit. Jak jsem to tak zkoušel, tak těch 8 až 10 hodin to v pohodě svítí, jo, je to v klidu. Výdrž to má celkem slušnou, když to člověk tady má to poutka z této strany, takže dá se to za provázek zavisit na batoh, přes den se to nabije a v noci, když je to má krásně svítí, paráda. Za pozornost.